Boží pokoj, příjemný dobrý večer všetkým, buďte požehnaní. A radím vám, abyste očekávali dobré věci, abyste očekávali to, že tato čudná doba pomině, že pomině čím skôr. Verme tomu, že, se uvidíme brzo na normálních bohoslužbách, že věci se dají do, do poriadku, do normálu, Modlite se, modlíte se za to, aby přišlo teplo, aby se našly vakcíny, aby se našly léky na koronavírus a hlavně se nebojte, pozdvihněte svoje srdce, pozerejte na pána a pozbuzujte jeden druhého, neposílejte si zlé zprávy, ale dobré. Takže budeme se věnovat otázkám. Je tu jedna, dvě otázky velice krásné, zajímavé a, a inteligentné, anebo teda e, e, skutečně hodné pozornosti. Vím, že jednu otázku ještě dlhujem, ale musím se na ní víc připravit, lebo je taká, taká odbornější. Eva s Adamom byli nejinteligentnější lidé, nepoznačený hriechom, trávili čas s Bohem. Ako je možné, že Eva nedokázala rozsudit, že ďábel je zlý a neodbila ho hned jako Ježíš diabla v čase pokušení na půšti? Hřešný člověk těžko ďábelovým návnadám odolá, ale ona vtedy nebyla hřešníkem. Boli Eva s Adamom v Raj Bože děti, alebo len Bože stvorenia. No tak, uh, uh, začneme tou poslednou otázkou. Samozřejmě, že Adam a Eva boli Boží děti, lebo, lebo boli děti samozřejmě božie, lebo Adam a Eva nemali žádného jiného otce, kromě Boha, čiže jejich otcem je Boh samozřejmě. Je tam, je tam strašně veľa zajímavých otázek máme hmlistu představu, jako vlastně to, to celé vyzeralo. Tradice na to dala vela taky, nesprávného nánosu. Víme, že Adam s Evou byli stvořeni jako skutečně velice inteligentní mali obrovské schopnosti, mali obecenstvo s Bohem, to je pravda, ale prosím vás, Adam s Evou byli stvorené do určité situace a ta situace byla bojová. Adam s Evou byli stvorení do situace obrovského nebeského konfliktu, tím, že, který vznikl, tím, že Lucifer se zbůril v oči, v oči stvoritelovi, a do tohto konfliktu boli, boli Adam s Evou. Je to nutné spomenout, lebo je to odpověď na to, proč Eva se správala tak, jako se správala. Hej. Samozřejmě, že Adam a s Evou boli bože děti, hej. ale, jak už jsem vzpomenul, boli stvorení do problematického obdobia, nebo stavu, a podle mého názoru nejlepší odpověď na to dává ta odpověď před Adamovského stvorenia a tragédie, která byla ještě před potopou. Proč to tvrdím a proč si to myslím? Lebo existoval problém. Nakolko Biblia hovorí takovou takou jednoduchou poznámku, že Boh vzal prach a Adam byl stvorený z prachu. Hej? E, prosím vás pěkně, prach znamená, že něco se stalo nedobré, lebo všetko se rozpadá na prach. Hej? Boh, to, má, to je naše představa, že Boh tvoril plastelínu a potom z něj urobil e, nějaké, nějaké tvory. Bůh nestvoril, nestvoril prach, ale Bůh stvoril funkčné tělesa, těla. Pavel hovoří, že všecko má každé tělo má svoji slávu. To znamená aj, aj i ne, nebo pardon, mesiac, slnko má svou slávu, lebo Pavel hovoří, že má svůj sómu, alebo svoje svou tvar nebo tělo, hej? A a zem byla stvorená a začalo něco, co způsobilo, že začala entropie a rozpadalo se všechno na prach. Takže, takže Adam byl stvorený z prachu, to znamená, že už tam byl někde, někde zarobený problém. Proč to tvrdím? Lebo Eva... Je napísané, že, že byla žádostivá. Objevuje se tam první raz slovo, že strom byl žádusti, žádostivý. To znamená, byly, byly v něj žádosti. Hovoríme o tom stromu, který byl zakázaný, strom poznání dobrého a zlého. A tím, že Eva byla žádostivá, nám hovorí, že všechno nebylo, nebylo ještě, bez problémů. Ano, vím, že Bible hovorí, že to bylo dobré. Velmi dobré. Bylo to tof. Hej. Ale člověk byl stvorený z prachu a cílom, cílom nebylo, aby člověk ostal v prachovom těle. Hej. To znamená, že stejně by muselo dojít k tomu, aby tělo se stalo duchovním, osloboděným od prachu a e, e, proto proto Eva byla v určitém problému, který, který zneužil Satan a e, pokoušel ju. Můj osobní názor je, že po určité době zkoušky by i tak muselo dojít k tomu, že, že těla, těla Adama a Evy se stanou e, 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 duchovními. No dobré, tak dopadlo to tak, že že Adam s Evo nepočuvli Boha, to znamená, že se objevil hriech, první hriech na zemi. Hriech byl předtím spáchaný v, v těch v duchovních oblastech, dostal se na zem a preto, preto, že tu už byl nějaký problém, Adam s Evou neveděli tomuto problému čelit, nechali se oklamat. Byla to otázka, či budu doverovat Bohu, či budu doverovat jeho slovu, alebo budu doverovat slovu satana. A e, proto vlastně celé křesťanstvo je hra o to, či budeme doverovat slovu božému. Víte, někdo pově, že já doverujem pánovi, ale mali bychom správně hovorit, že my důvěřujeme božému slovu, lebo Boha nevidíme, nemůžeme ho nějak zkoumat, je pro nás neviditelný, a Boh chce, aby jsme verili jeho slovu. Prečo? Lebo Adam dal slovo satana, anebo hada, na vyšší úroveň jako slovo pánovo a tím, byl obrovský, tím vznikl obrovský problém. Akože, akože Eva nejednala jako Ježíš, no tak Ježíš, Ježíš je boží syn, trochu jiný jako Adam, samozřejmě i Adam byl boží syn, ale, ale nemal v sebe život. On mal v sebe život vďaka tomu, že přicházel k stromu života, který je samozřejmě Kristus, a přicházel obnovovat svůj svůj život a Potom, když byl vyhnaný z rája, mal, nemal prístup k tomuto stromu, tak samozřejmě začal smrtvému pracovat, až, až zomrel. Kdežto Kristus má život sám sebe. To, to povedal sám, že já mám život sám sebe, takže, takže uh, uh, je, to, je to postava, osoba úplně jiné kvality, a i když... Boží syn na sebe těž zobral to isté tělo, jako mal Adam a Eva, to znamená tělo z prachu. Hej? To je asi na tuto otázku. E, je to, je to skutečně e, zajímavé. Hej? Druhá otázka. Adam mal v ráji vzťah s Bohem, rozprával se s ním, mal s ním vztah jako otec a syn. Po vyhnání z rája a narodění prvých dvoch lidí se už objevuje oběť na oltáři pre Boha, Prečo to spravili? Přišli o vzťah s Bohem a chceli mu nějakou projevit úctu, mohli mať s Bohem vzťah jako s otcem? Asi ano, keďže Enoch chodil s Bohem. Proč mu teda postavili oltár? Otca neúctěváme, ale máme s ním vzťah. Začnu, začnu, tou poslednou poznámkou, jinak ta otázka je těž pekná. Otca neúctěváme, ale máme s ním vzťah. No, teda já nevím, já, e, já nebeského otce uctěvám a mala byste těž, lebo je hodný úcty, samozřejmě. Celý náš život je uctěvaně a e, budeme ctít Boha aj, e, e, aj vo väčnosti. Trochu mi, to trochu z toho, tak cítím to moderné, že Ježíš je náš kámoš a, a tatínek, boh je náš tatínek a všechno je v pořádku. A je tam skutečně velmi málo v této teologii velmi málo úcty. Úcta není zlá. Odpovím na, na to, proč museli donášet oběti. Je to dobrá otázka i proto, lebo se z ní odpichněm na dnešní tému museli přijít obeťou, prosím vás. Vidím, že teologické vidění má vaše má skutečně vel, velké slabiny, lebo proč člověk musí přicházet s obeťou z jednoduchého důvodu, lebo je hriešný. Adam nemusel přicházet s obeťou k Bohu do té doby, kým se nestalo to, o čem jsem hovoril, sice kým nezřešil, Ako náhle zrešil, potřeboval obeť. Víme, že tu první obeť dal Boh, lebo dal Adam s Evou koženu, kožený oděv, to znamená, byla tu prvá smrt. Hej? Takže a potom, potom aj Kain, aj Abel věděli, že treba Bohu obetovat. A prosím vás, bez obeti nie je možné přistoupit k Bohu. Keďže například si myslíte, že nie potřeba, že, že můžeme mať vztah s Bohem jako uh, s otcom bez oběti, potom byste vlastně tím vyjadrili uh, to, že, že Ježíša Krista nemá žádnou cenu. Stačí prostě k otcovi a povedat tatínku, všechno je v poriadku, ale tak to není, lebo my přicházíme uh, uh, k, uh, k Bohu vďaka tomu, že bola donesená oběť v jediné oběti jsou navždy zokonalovaný tí, kteří verí, kteří přicházejí k pánovi. A bez oběti nie je možné přestoupit před Boha. Na to přišli už tak, jak víte, prvé, prvé děti, Kain s Abelem, přišli na to, že je třeba obetovat. A potom obetovali všichni všetci patriarchovia. Obět je velice důležitá, čiže nemůžeme přijít k kocovi bez oběti. Nemůžeme mať tatínka v nebi bez oběti. Víte, to je také, že Boh všetkých miluje. Ne, on je miluje cez obět Ježíša Krista a ti, kteří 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 uh, prijali obět Krista, ti můžou Boha nazývat otcom. Nemá právo nazývat nikdo Boha otcom, který neprijal syna. Kocovi přicházíme přes syna, Prečo? Lebo syn se stal obeťou za naše hriechy. Je to, je to úplně logické, takže vůbec se to nevylučuje tím, že, že máme Boha Otca, ale máme Boha Otca vďaka obeti. Aj títo první ľudia mali obecenstvo s Bohom vďaka obeti. Keď donesli obeť, tak Boh s ním komunikoval. V případě Adama Boh dal sám obeď a toto Adam s Evou rozprávali svojim synom a ty to pochopili, že treba obetovať. Takže, takže celý problém byl, že jedna obeď byla dobrá a jedna obeď nebyla dobrá, ale to bude za chvíľku mojou témou a za chvíli se do toho pustíme. Dobre, teraz prosím vás... Já jsem dostal takýto nápad, já budem robit, já, já rád věci zjednodušujeme, čiže já budem robit takzvané 10 eurové akcie, aby jsme stále nekladli otázky, kolko to stojí a tak dále. Takže já to vždycky urobím tak, aby to bylo výhodné a stálo do 10 euro, hej, do, dohodneme se. Prosím vás, teraz vám v toto období odporučám tuto knihu. Volá se to Strachonomia. Ano, Strachonomia. Tuto knihu napísal náš přítel doktor Bill Moore, který je pastorem velkého sboru v Americe a tento sbor vedě v Texasu na hranici s Mexikem a má vlastně tam hlavně Mexičanou, čiže je to relativně chudobný sbor. A ta kniha byla napísaná relativně chudobný sbor, nebo mal by být chudobný sbor a chudobný, Něje. postavili nové budovy, nové objekty. Prečo? Lebo pochopili boží ekonomiku. Strachonomia, ano, strach a ekonomia. Hej? E, tato kniha je napísaná v roku, v roku 2009 jako reakce na tu krízu, která byla která bola vtedy a já si myslím, že teraz je velmi dobré se, si ji přečítat, lebo to je právě o tom, ako ľudia jednajú v dobe krízy. Hej? Pod vplyvom strachu, pod vplyvom úlaku, pod vplyvom zlého pozbudenia jednajú, jednajú nesprávne a preto strach ich dovede k tomu, aby, aby aj schudobnil. Keď, keď skočíte například na, na všechny ty prognozy, nebo uh, na to, že, že já i třeba dávat pozor, všechno bude zlé, o všechno přijdeme, co uh, máme robiť, třeba si uh, zobrat peníze, neinvestovat, pravděpodobně schudobněte i v kríze této. Můžeme to nazvat skutečně kríza, ale když budete mít otevřenou mysl a nebudete se báť, Potom najdete možnosti, jako prosperovat. Já vám povím zajímavou věc. Dostal jsem nějaké reporty ze skupin virtuálních, které máme a na moje překvapení jsou tam reporty, že lidem zdvihly paty. To je zajímavé, hej? a prečo lebo veríme, veríme že Bůh se stará i v dobe kríze. Prosso nás taká otázka, že co budeme robiť, keď všetci zkrachují, skrachujú, skrachujú podnikatelia, to vůbec ne, ne, tak to neklaďte, lebo lebo treba treba veriť, že, že Pán je ten istý včera, dnes i na věky. Hej? To znamená i v této situaci sa o nás postará, A i v této situaci ty můžeš mať zabezpečené všechny potřeby, Vyhýbám se tomu slovu prosperovat, ale prostě je to tak, můžeš prosperovat a můžu být naplněné tvoje potřeby, nech jsou. Takže že, nech strach neudává tvoju, tvoju uh, strategii ekonomickou, ale nech si otvorený, odvážný, plný věry a určitě Boh ti dá nějaké, nějaké, nápady, nějaké myšlenky, aby si mohl prosperovat vážně. Vážně, někteří lidé prostě mají viacej roboty uh, a v případě, že někdo přišel o robotu, já věřím, že Bůh ti dá lepší, jako si mal. Buďte proženaný a prosperujte. Uh, kto, uh, čiže, čiže k tomu dávám, tato kniha má asi 200 stránek a k tomu přidáváme knížku těž vhodnou, vyše 200 stránek. Na, do této doby s metkou, a to se volá Armagenon, ropa a teror. Má to takový dramatický název. Je to trochu o Židoch, trochu o rope, trochu o teroru a trochu o časoch, ve kterých žijeme. Bude, to, bude ti to na požehnání. A samozřejmě CD skupiny Olivy jako darček přidáváme ku všem. Akcie. akcia. platí do neděle, v nedělu vyhlásím nějaký, nějakou jinou, takže venujte tomu pozornost. Takže prosím vás, věnujeme se obetí, tej téme teda, e, s tím, že, že skutečně zdorazňujeme znova to, že k Bohu se dá přistoupit iba s obeťou. Proč? Lebo existuje hřích. Kdyby bylo bývalo, že není hřích, tak nemusíme, nemusíme, nemusela být donesena oběť. A chci upozornit, že myšlenka oběti je velmi podstatná, podstatná v, v Biblii, lebo oběti způsobují to, že vina, která je na jednotlivcovi, na člověku, může být prenesená. To je, to je, vás, to je, to je celá úžasná myšlenka Božej milosti. Hej. Že, že, za to, že někdo se zle zpráva hřeší, tak může být potrestaný někdo jiný. Takže je, já jsem velmi, velmi, rád, že existuje obeď, lebo kdyby som já o svoji spravedlnosti přišel k Bohu, tak by to dopadlo velice špatně a samozřejmě dopadl by špatně každý člověk. Takže obe je, je základná myšlenka Biblie. Například například lidé si kladou otázku, v čem vlastně byla výhoda, alebo teda to, to vyvolení izraelského národa, když to není úplně správné, lebo Boh nevyvolil národ, ale původně si vyvolil ne, zavolal na Abraháma a ten prejavil, čo prejavil právě věru v Bože slovo a vďaka tomu byl nazvaný božím přátelom a potom potomstvo Abrahámovo bylo to, které prostě boh se rozhodl požehnat. Bylo to pre Abraháma. Preto je uh, Izrael vyvolený národ a za Mojžíša, který byl potomkom Abrahámovým, uh, boh urobil zmluvu s Izraelom a, a dostali zákon. Hej? A teraz, čom byla výhoda izraelského národa? V tom, že tak, jak Boh dával zákon, jak donesl na Sinai, e, e, dosky, tak e, tak e, zároveň začal Možišov, já jsem to jinak nikdy nechápal, hej? začal diktovat zákon. Nariadení zákona a e, zhotovení stánku. Hej. Prečo to bylo? Prečo, prečo byl zhotovený stánok? Lebo podstatou stánku byly oběti za hriech. Lebo tu byl zákon, to byly Božie nariadenia a zároveň Boh věděl, že lidé jich nedokážou respektovat, ne, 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 nedokážu se jim podřadit, tak jako Boh musel vědět to, že Adam s Evou skor nebo neskor, jsou v nebezpečenstve, že to jablko, nebo jablko, pardon, to, to ovoce, to ovoce, možná to bylo jablko, i když je to malá pravděpodobnost, ale to je jedno, nakonec zjedia, no, ale myslím si, že pán byl velmi překvapený tím, že to bylo velmi rýchlo, ne? nemile překvapený. Dobře, čiže, čiže, Izrael dostal dosky zákona, zároveň dostal, dostal návod, ako keď prekročí zákon, ako to môže byť odstranené. E, ako to bylo odstranené? Iba vďaka obetia. Takže tieto oběti se táhnú celým, celým zákonom e, s tím, že boli, e, e, boli, donášané, tak jak jsem spomínal, oběti, už od, e, od prvej generácie po Adamovi, to znamená Kain a Abel, obidva je donesli obeť s tím, že že Kaň se mýlil uh, v tom, že nepodřadil se tomu zjavení, které Boh dal uh, Adamovi a Eve, a Abel se tomu podřadil. A sice v čom bylo to zjevení, že obeď musí být krvavá. Hej? Uh, a otázka je, proč musí být krvavá. To je, to je uh, přečítáme aspoň, aspoň jeden verš. Všimněte si, že že otázka krvi je velice v Biblii záhadná. Například je zákaz konzumovat krev, hej? samozřejmě. Třetí Možišová 17.11. Lebo duša těla je v krvi a já jsem vám ji dal pokryť ňou hriech na vašich dušiach, lebo právě krv pokrývá hriech na duši. Hej? To znamená, že Obeď za prvé znamená to, že člověk musí přistoupit k Bohu s obeťou. A k ně potom hřích ostává na něm a hněv Boží za hřích ostává na něm a v žádném případě nemůže mít dobrý vztah s Bohem, ale přes svůj hřích zahyně, lebo je napísané duša, která hřeší, zahyně. Nemůže si nárokovat to, co si lidé myslí, že Bůh je jejich otcem, Iba protože že my jsme jeho stvorení. Takže za prvé je potřebna obeď, za druhé obeď musí být krvavá, lebo život je, život těla je v krvi a tento život je dávaný na pokrytí hriechu. Hej. Má to jeden problém a sice, že krev zvířat nebola nebyla dost kvalitná. E, <kly> Oběti zvěrat mali dve, dva nedostatky. Hej. E, Za prvé, v krvi zvěrat nie je to, co je v lidské krvi. Co je v lidské krvi? V lidské krvi je nějaký prvek věčnosti, lebo člověk byl stvorený z prachu a z božého ducha a toto se zišlo v lidské duši člověk se stal dušou živou a duša je vyjazana na krev. Čiže v lidské duši je večnost na rozdíl od, uh, duš, uh, od, duše zvířata, od krvi zvířata. To znamená, že uh, krev zvířata nemohla vymazat hřích, nemohla ten hřích úplně, úplně dát stranou, ona ho jenom prikryla a odsunula stranou, odsunula dopredu. Každý, každý Jom Kipur vlastně bylo odsuvání hřechů, odsuvání súdu, Hriechy byly doslova prikrývané, ale nebyly úplně vymazané. Toto přišlo až právě z krvou Ježíše Krista, a v, tej, v krvi Ježíše Krista byla Samozřejmě věčnost a byla tam dokonalost. V krvi Ježíše Krista byla nejen biologický život, ale byl tam ten nebeský život od otce, život Zoé. Takže takže v, v Ježíšovi byla dokonalá krev a nebyl v ní, v ní ani hřích a byla v něj věčnost. V to znamená, tato krev je absolutně to nejcennější v celém vesmíru. To ani si nedovedeme docenit, ale aspoň těto pohledy na, na oběti zvěrat aspoň trochu nám v tom dávají nějaký obraz. Takže krv zvěratě nestačila a oběti zvěrat nestačily. A druhý důvod je, proč nestačily, je, lebo, lebo při zvířatů se stalo iba to, že hriechy byly prenesené na zvěra, či už to byl barana alebo kozol, hej, ale pozor, z toho zvířata nebylo prenesené na člověka nič. Žádné požádání. My bychom ani nechceli samozřejmě z toho, aby, aby něco z charakteru barana alebo kozla prešlo na nás, takže, takže e, toto odezdaní, tato náhrada e, byla iba na jednu, na jednu stranu, to znamená jedným smerom, že hriechy člověka byly položené na zvěra. Ale pri oběti Ježíša Krista došlo prosím vás k úplně něčemu jinému. Tam došlo k úžasné zámeně a sice na, my jsme na obetěži Krista byli uvolené naše nedostatky, nepravosti, naše hriechy a na nás byla prenesena jeho dokonalost, jeho život. Tak mi dovolte aspoň několko, několko myšlenok, aby jsme si povedali, že čo vlastně při této úžasné zámeně se stalo, lebo teraz jsme si připomínali uh, uh, Velkou noc a to, že Ježíš stal z mrtvých, připomínali jsme se jeho obeď a jeho vítězstvo. Haliluja. Vďaka pánovi, nech je poženané jeho jméno. Dobře, čiže hovoríme o zámeně. Něco, prešlo na obětě Krista a vďaka Bohu něco prešlo na nás. Bratia a sestry, přátelé, tímto je treba zaoberať se stále, lebo keď my nevíme, co vlastně obsahuje obětě Krista, potom nemůžeme ani verit správně. Věra viera musí mít uh, nějakou podstatu v tom, že my víme, co máme věřit my nemůžeme věřit hočo, ale pravdy, které jsou v Božom slove. A čím více se tím zaoberáme, tím, je, tím můžeme věřit správně a tím viacej požehnání přijde do našeho života. Čiže prvá věc, která, která, byla prenesená z nás na obete Žíše Krista, je hriech. A nám na nás byla pre, e, prenesená jeho spravedlnost. O tom hovorí 2. korinský 5.21. Lebo toho, který nepoznal hriechu, učinil za nás hříchom, aby jsme my byli spravedlnostou Božou v něm, díka Pánovi. To je taky silný e, silný verš, že skutečně e, náš hřích byl prenesený na něho a my jsme učiněni Božou spravedlností v něm. Bohu. Takže pre, prestaňte stále naríkat, já jsem u hřešník, ale vyjadřte věru v to, že Bůh mi odpustil hřechy, jsem učiněný spravedlností Božou v něm. Bez něho není ne nič, nic, ale vďaka, vďaka Ježíšovi jsme spravedliví. To znamená, že město na nějaké pocity uh, viny, zatratenia. Uh, e, si, tyto pocity nejsou vůbec dobré. Hej. Uh, není správné, ale nebo nešťastné, šťastné, že teologie některých těch starých poctivých evangelikálů uh, hovorí o tom, že například Duch Svatý usvědčuje ze uh, z hriechu, ne, Není na to čas, aby jsem o tom hovoril, ale dobře si, si prečítajte, z čeho Svatý Duch usvědčuje. Ale eh, hovořit stále o tom, že prostě jsme vinní a eh, světý Duch mě, mě eh, usvědčil i z toho hriechu, z toho hriechu, z toho hriechu, je trochu nešťastné, lebo lidé aj tak žijí eh, v pocitech viny nehodnosti, nevhodnosti zatratenia aj bez této teologie. A ta teologie to ještě posilní. Hej. Tak cítili jsme se zle o světě a teraz, keď jsme se obrátili, tak jsme ještě, ještě větší hriešníci. Lebo jsme se obrátili a poznali jsme, jaký je hřích zlý. Poznali, poznali jsme, že je nebo, že je peklo. A teraz budeme stále sebe hovořit, že jsme, že jsme biední hřešníci, nanižodníci, prach, a tak dále. To, to, prostě vela, dobrého to neprně se radšej povedz, že chvala pánovi, pán mi odpustil hriechy, můj hriech byl prenesený na něho a já jsem se stal spravedlivým děka tomu, že Ježíš na mě prenesl svou spravedlnost. Děka pánovi. Toto není prosím vás drzost, toto je porozumění Božemu dělu. Potom Další věc je, že na nás naše smrt, Ježíš zomrel smrťou, která patřila nám a na nás byl prenesený jeho úžasný život. Použijem ten verš, který je pravděpodobně neznámější z celé Biblie, a to je Ján, 3. kapitola, 16. verš, lebo tak Boh miloval svět, že svojho jednorodeného syna dal, aby nikdo, kdo věří v něho, nezahynul, ale měl večný život. Chvála Pánovi. Moje otázka. Veríš Ježíše Krista? Tak potom je to pravda, že keď veríš v Něho, nezahyneš, ale máš večný život. To znamená, že smrt je porazená ty máš večný život. Ver tomu, děkuji Pánovi, chval ho a nech se to stane, stane v tvém životě realitou a pravdou. Potom, potom jednu věc, která už dneska se celkom dá hovořit. 20 rokov dozadu to bylo velice náročné a sice, že Ježíš nesl naše, naše choroby a je myslené, že nesl fyzické choroby. Hej? Čiže, ano, i před 20-30 rokmi se hovorilo, že Ježíš nesl naše choroby, ale tou chorobou se myslel hlavně hřech. Toto, samozřejmě o hriechu už jsme hovorili, ale vykupitelské dělo Ježíše Krista zahrňá aj chorobu fyzickou, lebo v 8. kapitola Matuše Matuša, tam právě je vzpomínaný ten verš, z 53. kapitoly, že on nesl naše bolesti a v jeho ranách jsme uzdravení A je to spomenuté v souvislosti s fyzickým uzdravením. Co to znamená? Znamená to jednu úžasnou věc, kterou, kterou, keď budeme věřit, tak skutečně můžeme být zdraví. Víte, že, že vyučování víry hovorí O, o, tom stále o tom zdorazně, že ano, je pravda, že v jeho ranách je naše uzdravení. Například Kenneth Dagan byl uzdravený z několik smrtelných chorob a vyučoval to celý život. Vyučoval, že je možné toto věrou přijat, že pán nesl naše neduhy, však já to přečítám si za Jáša. On byl smrtelně raněný pro naše přestupení, zdrtěný pro naše nepravosti. Kázeň nášho pokoja byla vlažena na něho a jeho synavicou jsme uzdravili. My všetci jsme zbludili jako ovce, každý z nás jsme se obrátili na svou vlastní cestu a hospodin uvalil na něho nepravosti všetkých nás. Čiže, čiže prosím vás, verme tomu. Čím viacej tomu budeme věřit, tím budeš zdravší a tím bude naše služba mať viac uzdravení. Například dneska jsem se rozvedl, že byly skutečně masivné uzdravenia na, na zhromaždění s Beným Hinom. Takže ano, verme tomu, lebo to hovorí Boží slovo, e, e, jeho syna jak jsme uzdraveni. Já ještě možná povím jednu myšlenku, hej. Prosím vás, já jsem vravil, že krev Ježíše Krista je, je, vhodná na to, aby odpustila naše, aby omila naše hry. Smrt Ježíše Krista byla na to, aby my jsme měli věčný život. A teraz, prosím vás, aký by, mal, malo význam, že Ježíš byl mučený, keby to nemalo, nějaký smysl, že byl bitý, že mal synavice, krvavé rany, keby to nemalo žádný význam. Opakuji, stačilo, keby vylil, vylil krv bez nějakého velkého utrpení a zomrel. Ale on byl mučený. Proč byl mučený? Protože v jeho synavicích je naše uzdravení. Boh není sadista a uvalil, uvalil všechny choroby na něho. Jeden učitel hovorí, že v tu chvíli, když Ježíš se stal obeťou, tak všechny choroby se zakusly, za, za zahryzly do těla Ježíše Krista. Když je napísané, on nesl naše choroby, to znamená, že všechny choroby, i tu, kterou máš ty, takže prosím tě, posilni se vo věře a ver, že Bůh je ten, který uzdravuje. Děka pánovi. Další, to už jsme trochu vzpomenuli, je, že kázeň pokoja je položená kazeň nášho pokoja byla položena na něho. To znamená, Ježíš zase trpel obrovským duševným tlakom, obrovskou depresiou v Gecemane, potil krv, prečo? Aby ty a já jsme mali pokoj. Pokoj Boží je fantastická věc. Verím, že jste ho poznali, například je úplně zlá situácia a člověk je chráněný Božím pokojom, Nezlakne se, Cítí se úplně dobře, ví, že Bůh je s ním, ví, že dobře to dopadne, takže prajem všem, mají boží pokoj. Hejde. Potom se najdeme druhu korinským 8.9. Tak pojďme vás prostě na další oblast, která neustále irituje mnohých lidí. <laughs> mnohých A těch, kterých neirituje, tak si to prostě užívají. A to je bohatstvo, ale chudoba, hej. Uh, hovoril jsem o obetě Ježíše Krista. Je třeba zdůraznit jednu věc, že obeď Ježíše Krista trvala několik desiatok hodin. Hej? Od té doby, co byla posledná večera, co byl zatknutý, uh, až do té doby, co vstal z mrtvých. Čiže je to několik desiatok hodin. Hej? A vtedy vtedy se naplnili všetky těto věci, o kterých hovorím. Hej. Nebylo to před tím. To znamená, keď například Boží slovo hovoří o bohatství a uchudové následovné, lebo znáte milost nášho pána Ježíše Krista, že všud zbohatý pre vás bol schudobněl, abyste vy zbohatli jeho chudobu. E, teraz strašně záleží na tom, ako skutečně Chápete život Ježíše Krista? Já tvrdím, že Ježíš chudobněl na určitou dobu. Já tvrdím, že ochorel na určitou dobu, kdy byla donášená obeď. Tvrdím, že Ježíš netrpěl zbytečnýma chorobama. Bol unavený, ano, ale, ale e, e, netrpěl chorobama. Tvrdím, že netrpěl chudobou že nebyl žebravý mních. A to si musíš uh, urobit v tom poriadoku sám. Porozmýšlej na tom, prosím tě. Či Ježíš byl chudobný, nebo ne. E, lebo stále, stále se, se, se objevují e, podle mojho názoru úplně zbytočné pochybnosti. Tak toto povím. Musí si ujasnit, či Ježíš byl chudobný, žebravý mnich, alebo či to byl rabín na... na sudobej úrovni. Ještě jinak to povím. Ak věříš, že Ježíš byl chudobný, tak pravděpodobně věříš, že rucho, které mal na sebe, bylo skromné, vetché, čisté, ale skromné. A nebo buď budeš věřit, že bylo také, také, fajné, že ho nechtěli roztrhat. A keď připustíme, že bylo fajné, tak dostaneme, dostaneme o Ježíšovi jiný obraz. Když připustíme, že byl chudobný takým způsobem, že například, když se dostal do uh, uh, situace, že bylo na, na, třeba nasítit několik tisíc lidí, takže jich veděl nasítit, tak potom se kladeš otázku, tak byl chudobný, alebo ne? Já tvrdím, že nebol, že schudob měl s tím, že definice bohatstva, ale prosperity, prosím vás, je, je otázka, o který bychom se mohli bavit. Ale tvrdí to, že Ježíš byl chudební, je prosím vás úplný nesmysl, lebo já by som, chtěl, chtěl, být taky chudobný, aby jsem bez problému opakovaně nachoval 10 tisíc lidí. A to Ježíš robil. Ne? nikdy neměl problémy s penězma. Vždycky mali na všetko, co bylo třeba koupit. A to jejich pokladník byl zloděj. Takže vidíte, že prostě, aj keď Udáš kradol, tak furt mali na všetko, co bylo třeba. E, hovorím to proto, lebo, lebo toto, toto, se zdá největší problém pro veriacích současnosti. Lebo všetci nás obvinují z, z evangelia prosperity. A moje otázka je: ČO chceš teda chá, k, kázat evangelium chudoby, biedy, zlorečenstva? Však to se s námi muselo brát, no to já nevím. Tím nepopírám, že hlavné, co nám Boh odpustili, je odpustění hříchou, a chceš tak ostaň, ostaň prostě pod klédbou chudoby, ale, ale někteří, kteří přišli na to, že to je hlupost, tak tak prostě. Uh, rádi príjmu požehnaně. Hej. Doktor Jongičo povedal nasledovné a sice, že keby, keby malo význam, aby jsem byl chudobný, budem kludně chudobný. Ale keďže to nemá význam, tak chudobný nebudem. To je, to je prostě jednoduchá věc. S tím, že, dobře, uh, skončit s, s, s touto témou. Uh, uh, zastavil jsem se právě kvůli tomu, že Stále lidé jsou z toho podraždění. A poprosím vás, abyste porozuměli. Strašně dlouho trvalo, kým se v církvi prosadilo aspoň to, že člověk má odpustěné hříchy a může mít istotu spasení. Ty lidi byli považovány za heretiku. Potom trvalo strašně dlouho, kým církev uvěřila tomu, že je, Boží uzdravení, že se na ně může trvat, že prostě v oběti Ježíše Krista je aj uzdravení. E, potom dlho trvalo, že kresťan může být radostný, že nemusí být depresivní, že můžou být radostné chvály, že se můžeš naplnit světým duchem a smět To někteří považovali, že to je hereze, že to je uražení Boha. Hej. Teraz je to, že uražení Boha je to, že někdo například odmětol být, pod chudobou, která nemá význam. Hej. Tak tak si to zvažte. Hej. Dobré, tak prosím ještě změním dvě oblasti. Jedna je odmětnutě, a prijatě. Hej. A trpí obrovským komplexem odmětnutí jako, jako celo. Hej. Nehodnosti, nevhodnosti, odmětnutě toto je odkedy, od té doby, co Adam byl vyhnaný z rája. Co je odmětnutě? Odmětnutě je, že člověk se cítí, že, že byl odstranění z něčeho, kde je radost. Hej? někde je dobré, někde je šťastě a on z toho bol uh, vylúčený. Ten pocit mal Adam s Evo, když byli vyhnaný z rája. To, ten pocit odmětnutí musí být ukrutný, lebo, otec byl plný slávy, radosti, štěstí. a teraz boli, boli od něho odrezaný, pamětali na raj, jak byl fantastický a odrazu, odrazu tam nie je přístup, stojí tam maněli. nedovolím vstupu do, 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 do kocovi, museli jste skutečně být velice zranění. A toto je pocit ludstva. Takže takže přiznajme si, že pocit odmětnutia je skutečně e, zlý, lidé mají různé komplexy, e, snaží se potom nějak si tím vyrovnat, ale Ježíš aj toto nesl. Okolo 9. hodiny zvolal Ježíš velkým hlasem a povedal Eli, Eli, lama zabachtaný. To je, bože můj, bože můj, prečo si mě opustil. Takže vidíte, pán toto byl pravděpodobně ten, ten, bod, kterého se Ježíš nejvíc obával, lebo nevěděl si představit, jaké to je být opuštěný od otce. A vtedy skutečně, když se stal hriešníkom, tím, ne ale když zobral, zobral, naše hriechy, Boh skutečně ho viděl jako hriešníka, pozeral se na něho, na něho prostě, lebo hriechy volí na něm, vtedy se odvrátil a Ježíš skutečně zavolal, to nebylo je akože, ale on skutečně prežil ten hluboký pocit odmětnutí, lebo povedal, můj Božek, proč jsi mě opustil? A znovu se vrátíme k tomu, že proč to bylo? Proto, aby my jsme mali vstup, přístup k Otcovi, aby my jsme mali prijatie. A když máme přijatě od Boha, přestaneme trpeť komplexami odmítnutí. Někdo, kdo na to přišel, že boh ho má rád, že ten hlavní, kdo na kom skutečně záleží, ho přijíma jako syna, tak potom si nerobí velké starosti s tím, že někdo mu poví, že ho rád nemá. Hej. Naopak, čím blíže budeš Bohu tím a čím viacej mu budeš služit, tím pravděpodobně viacej lidí ti napíše, že tě nemá rádo, anebo ti aspoň dá palček dole. Hej. Ale když keď máš, keď máš to vědomí, že ale já služím Bohu, Boh je mojím Otcem, mě odpustil viny, mě dal Světého Ducha, mě požehnal, tak je to prostě úžasné. Prajem vám to všetkým. Postupme v tom, lebo Boh nás přijímá. Ale opakuje nepřijímá nás iba tak, přijímá nás vďaka tomu, čo Pán Ježíš Kristus urobil. Haleluja. No a nakonec ještě chcem povedať to, že, že Ježíš nesl pohaněně, aby my jsme dostali slávu. Ježíš vysel na kríži, taky jaký byl poplývaný špinavý od krve. Vysel tam bez, bez, toho kusku látky, čo se kreslí. Čiže nesl v plné mére pohanění. Prečo? Aby my jsme mali Božu slávu. Ježíš poslal svatého Ducha. Ježíš nás připravuje na slávu. Budeme krásné, slavné bytosti, lebo člověk je ozaj stvorený jako Boží syn. To znamená, to, co nás čaká, je, že budeme v Boží sláve premenení na, na, jeho obraz, tak jak Pavel píše, nevíme, co budeme, ale víme, že budeme podobní jemu. Proč je to všechno možné? Lebo Ježíš se za nás obětoval. A to, tuto obeť musíme přijat, musíme tomu věřit. A čím více o tom víme a čím více tomu věříme, tím víc je to pravda v našich životech. Takže prosím tě, přijmi těto pravdy, přijmi Ježíše Krista, dej si to na poriadok podle Božího slova, e, e, si obeznámený s tím, co všechno je Pán Ježíš Kristus pro tebe urobil a bez této oběti neje je možné se loubit Bohu. E, e, Chceť přistoupit k Bohu iba tak, je. Já vám povím tak trzost, lebo Biblia hovorí, kdo mu neuveril, urobil ho klamárom. Ak je možné přistoupit k Bohu bez oběti Ježíše Krista, potom jeho oběť považuje za bezcenu, zbytečnou, hloupou, bezvýznamnou a tím velice pohrdá Bohu. Není iná cesta, jako cesta Ježíše Krista. Eee, takže, Vidíme to tak, lebo sám Ježíš povedal, že já jsem cesta, pravda i život. A tím vylúčil všetkých ostatních. Prečo? Lebo jeho obeť až taká velká. Dobré, ale to už jsem povedal. Prosím vás, pomodlíme se spolu a zkusme, to nějak vyjadřit. Poveď, svatý Bože všemohoucí. Já ti děkujem za to, že jsi poslal svojho syna a já jsem prijal tvojho syna. Já verím, že Pán Ježíš Kristus stal z mrtvých a prohlásil se mu jako pána svého svoj, života. A verím tomu, že pán se stal hriechom, aby já jsem byl Božou v něm. Bůh mi dal nový život a věčný život. Pán Ježíš Kristus ma vyslobodil z chudoby, Pán Ježíš Kristus ma vyslobodil z choroby, dal mi požehnaně a dal mi zdravě. Dal pokoj mojej mysli přijal ma, lebo Ježíš byl odmětnutý a moje tělo, můj život je připravovaný na slávu, na požehnání v méně Ježíš. Děkujem ti za to. Haleluja. Amen. Ještě dovolte, abych se, jsem se pomodlil. Svatý Bože Všemohoucí, prosím, aby si požehnal všetkých bratov, všetky sestry, a prosím, aby si jim dal Svatého Ducha a prosím tě, Svatý Bože, v mene Ježíš, aby bylo ukončené toto, to, toto období, aby byl ukončený koronavírus, prosím ho, o, to, aby bylo dobré počasí, aby byly všetky, všetky, léky na to a prosím, aby jsme se vrátili k tomu, že tě budeme oslavovat v zahromáždění svatých, v mocnomeně Ježíš, haleluja. Amen. Buďte požehnaní. Shalom.